Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po 126. zápase 21. kola Kooperativa Matony, Kooperativa Národní basketbalové ligy mezi MMCT plus Brno a BK Pardubice. Jako prvního poprosím pana Tomáše Bartoška z Pardubic o zhodnocení zápasu. My jsme do utkání vstoupili velmi dobře. Koncentrovaně, energeticky, získali jsme rychlé vedení. Velmi dobře jsme bránili, získali jsme vedení 8-10-0. Zdálo se, že to máme pevně pod kontrolou to utkání. Pak jsme pojedli v koncentraci v obraně, dovolili jsme se dostat do zápasu domácího hráče Kina Berryho, který odehrál velmi dobrý pár, hlavně v prvním poločase, jestli se minul jednou. To bylo hodně. Domácí tím ožili, získali energii, získali důvěru v to, že ten zápas můžou vyhrát. Měli hlavy nahoře, bojovali. V tom se vyvíjelo utkání. Pokud my jsme byli energicky, byli koncentrovaní, dobře jsme bránili, tak jsme šli přes domácí okamžiku, kdy my jsme polevili, tak se vždycky dotáhli, přiblížili se bodově. O tom bylo vlastně celý utkání dneska. V závěru, ty čtvrtiny došly domácím síly a my jsme ten náskok navýšili. Ale za převedenou jejich hru jim zaslouží kredit. Děkuju. Teď poprosím trenéra domácích, pana Diana Jakaru, o pár slov. Mr. Jakaru, please, few words. First of all, congratulations on the win. We prepared on this game. We knew what can we expect from one of the best teams in Czech League. We start again. We had a bad start. Then we lost a lot of energy to come back. It's different than in Opava. In this game, we fight throughout the whole game. So Pardubice in this game were much better at the end as the result. But still, we missed two guys, Lelić and Mays, and. Here is also, you can see that on rebounds we lost by 13, so there is a part of Mace here which is missing, and in some moments in offense we make some very, starting mistakes from some of the players, but this is all of the process of learning. So, once more time, congratulations. Okay, thank you. Teď poprosím o pár slov Josefa Patočka z Pardubic. Jak tady říkal coach, začali jsme velice dobře koncentrovaně, agresivně jsme hráli a potom se stalo, že jsme dělali chyby v obraně, dávali lehké trojky, byli sami, chytili se doma, takže to bylo ještě víc nepříjemné. A od druhé půlky jsme začali od znova a zvládli jsme to do vítězného konce. Děkuju. Teď ještě poprosím o pár slov Radka Pumprlu. Tak zápas, jak říkali všichni, bylo to nahoru dolů na naší straně. Z začátku jsme prohrávali, pak jsme to dotáhli, pak jsme polevili, zase prohrávali, dotáhli to, takže byly tam lepší a horší části. Pardubice sice dali jenom 7 trojek, ale měli 50% úspěšnost. Bylo to zapříčené někdy naší špatnou komunikací, kdy ty trojky byly úplně otevřené, jako měl Dušan Pandula snad 2 nebo 3. A to si myslím, že nás trošku pohřbilo, no. Kdyby jsme dobírali hráče v protiútoku, myslím si, že to mohlo být ještě vyrovnanější, ale myslím si, že jsme neodehráli špatný zápas, ale Pardubice si zasloužili vyhrát. Dobře, děkuju. Ještě na závěr, pane Bartošku, koho byste vybral jako nejlepšího hráče? Brandon Spearman, za tu energii, kterou tam vložil v tom svým čase. Děkuju. Mr. Jakara, your pick? Dušan, every time when we got closer, there was some three-pointer or some basket from him. Okay, thank you very much. Děkuji moc.